Dobrý den, vážení diváci! Vítám vás u dalšího dílu našeho seriálu o cloudových službách. Tentokrát si budeme povídat o cloudu pro účetní firmy. My za 11 let provozu, kdy hostujeme ekonomický systém Pohoda, jsme zjistili, že účetní také potřebují cloud a že umíme na ty potřeby odpovědět. Pojďme se na to podívat napřed, co, jaké potřeby jsme zjistili, že u účetních firm existují. Ta první a nejdůležitější je být online kvůli státní správě. Ono se to nezdále ale s dnešními lhůtami si účetní v podstatě nemůže vzít dovolenou a když už tak by snad asi nejradši si vzal klienta nebo, nebo notebook sebou. Ale to se díky vzdálené proše e-podniků skutečně může povést, protože vy se můžete, pokud má váš zákazník pohodu v e-podniku, nebo pokud vy jako účetní firma máte cloudovou pohodu, tak si sebou třeba na, na dovolenou můžete vzít tablet, kdyby náhodou bylo potřeba něco skutečně urgentně vyřešit, tak abyste se připojili na server a mohli, mohli rychle pracovat. A druhá věc je, že je zapotřebí pracovat s klientem na jednou verzi pravdy. Ono, pokud máte vy nějakou zálohu dát a zákazník váš má Nějakou jinou pravdu, tak se velmi často nedohodnete. Proti tomu, pokud máte pohodu na cloudu, tak se oba dva k ní můžete připojit a můžete se dívat na to, jak to v ní je doopravdy. A pohoda umožňuje sledování záznamu, takže se můžete i podle historie dopátrat, kdo tam prováděl jaké změny. Potřebujete mít určitě partnera nebo dodavatele i podnik. Který rozumí nejenom Windows serveru, ale který zná i vaše potřeby a je schopen a ochoten vám vždycky pomoct, když rychle potřebujete třeba udělat datovou a účetní uzávěrku, nebo když potřebujete pro svého klienta zajistit konzultace pohody, rádi s tím pomůžeme. Účetní data musí být vždycky zálohovaná a záloh není nikdy dost, proto i podnik drží 90 dní záloh zpětně, abyste se vždycky mohli vrátit ke konkrétní záloze a mít jistotu, že je zazálohováno. Také nabízíme to, že zálohy budeme posílat k vám, pokud máte nějaké síťové úložiště a splňujete některá další technická kritéria, jsme schopni zálohovat od nás k vám. Potřebujete mít místo, kde si bezpečně vyměníte data s vaším zákazníkem. A toto musí být v souladu s GDPR. Tedy tady přijdou vhod služby Microsoftu, zejména SharePoint, který umí udělat důvěryhodný archiv, kde si uložíte svoje dokumenty a zákazník vám tam taky může nahrávat skeny svých faktur. A zároveň, pokud používáte vytěžování dat, tak to může tak tam můžou vytěžené dokumenty být uloženy, abyste je dohledali. S tím souvisí i to, že SharePoint umí fulltextově vyhledávat ve strojově čitelných dokumentech. A tedy pokud máte PDF, které vám přišlo, a uložíte jej tam a budete následně vyhledávat třeba jenom text z toho konkrétního PDFka, v SharePointu se vám to povede velmi snadno nad celou třeba webovou stránku nebo dokumentovou, knihovou nebo adresáři e-podnik dodává výpočetní výkon pro vytěžování faktur. Pokud, se, pokud plánujete nasadit automatizaci nebo vytěžování faktur, jako to třeba dělá Lidok, VFLOW a mnoho dalších, pak jsme tu od toho, abychom vám poskytli servery, které mají dost výpočetního výkonu, abyste mohli vzít. Dokumenty od vašeho zákazníka naskenovat je nebo je předat právě do vytěžovacího systému a ten je rovnou zaučtuje do pohody. Rádi pomůžeme. A pochopitelně, to, co potřebujete, je následně analyzovat data a svému klientovi je třeba i poskytnout. Formou výstupu do mobilní aplikace, kterou má váš zákazník u sebe, tak, aby věděl, kolik zaplatí na daních, jaké bude DPH, eventuálně jak si na tom výkonově stojí jeho firma. Pokud už nemá přístup na vzdálenou plochu, tak i toto umíme prostřednictvím Power BI poskytnout. Tedy, pokud to zhrnu, Cloud pro účetní řešíme, děláme to už 10 let, spolupracujeme s Windows serverem, s prostřednictvím datového centra. Pomáháme při propojení vás, účetní firmy, účetní, účetního a vašich e, klientů. Vše vám nakonfigurujeme a budeme provozovat a zálohovat a zároveň zajistíme zabezpečení přístupu k jednotlivým informacím, které v cloudových službách máte tak, abyste si byli jistí, že vaši, vy, vaši zaměstnanci, kolegové a vaši zákazníci máte přístup jenom tam, kam doopravdy můžete a nedocházelo k porušování GDPR. A zároveň v rámci Microsoft 365 služeb vám nakonfigurujeme SharePoint tak, abyste si mohli s vaším zákazníkem vyměňovat informace a zpracovávat pro něj účetnictví a měli tam také archiv vaší ať už komunikace nebo dokumentů, které jste pro zákazníka zpracovávali. Tak to je pro dnešek všechno. Pokud byste si o tom chtěli dál povídat, Kontaktuj, kontaktujte nás, můžeme všechno předvíst a rádi vám pomůžeme. Přeji hezký den a těším se na vás u dalších videí. Nashledanou.